Vítejte u Hraj se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit takovýhle malý pytlíček z látky, třeba na nějaký dárek, a budeme pracovat s francouzským stehem. A teď už se do toho pustíme. Co tady budeme potřebovat, je nůžky, metr a špendlíky, potom ještě pravítko nebo měřítko a křídu na látku. Potom samozřejmě nit ve vhodné barvě, která pasuje k té látce. A látku si můžete tedy vybrat podle sebe. Já tady mám takovou jako elastickou látku a potom tady mám ještě jednu z bavlny, to tedy záleží na vás. A pak tady mám ještě malé mašličky, kterými to potom všechno uzavřeme. A ještě tu mám pár malých dekorací, to se k tomu dá ještě tedy nakonec přidat. A kdo by chtěl vidět, jak se tyhle dekorace vyrábí, může se podívat na náš kanál, tam je taky návod na tyhle látkové ozdůbky. Tak a nejprve si musíme látku nastřihnout. Já jsem si tady vzala takovou velikost, vlastně je malé krabičky, v té jsou tedy obálky, a to jsem si vlastně chtěla jenom takhle přeměřit. A vlastně to musí jít ještě až tady k okraji, protože samozřejmě musíme připočíst i tu extra látku na šití. A kdo to vlastně dneska, jak vám to budu ukazovat, budeme používat francouzský steh a u toho musíme tedy připočítat nejméně 1,5 cm. A tady jsem to vlastně udělala trochu delší, protože to pak budu takhle zahrnovat. A buď si vlastně můžete ty pytlíčky vyrábět jen tak a pak zkusit, co do nich pasuje, anebo to přímo tedy přeměřit už na dárek, který do nich chcete dát. Tak a já jsem si tedy nastříhla dva kousky látky a přiložím rubovou stranu na rubovou stranu. Kdybychom to dělali normálně, tak je to samozřejmě líc na líc, ale dneska pracujeme trošku jinak, takže rubová strana leží na rubové straně. Tak a oba kousky látky leží takhle na sobě a tři strany vlastně sešijeme. Jednu necháme otevřenou a ostatní strany tedy kompletně sešijeme. A tady byste měli zůstat tak blízko u okraje, jak jenom možno. Tak a když máme ty strany sešité, tak můžeme zastříhnout i trošku ty růžky. To je potom jednodušší to otočit. A můžu i zastříhnout tedy zbytky té látky, co jsou vlastně zatím švem. A v dalším kroku to celé otočíme a budeme pokračovat dál tím, že si to vlastně přežehlíme, aby ty strany opravdu ležely hezky na sobě. To bych vám tedy doporučila to přežehlit. A budeme to vlastně šít i z téhle strany.
Tak a už jsem si to celé zastřihla, otočila a ještě přežehlila, tak můžeme v dalším kroku to tady prošít. A důležité je, že vlastně ten přídavek té látky vlastně schováme pod tu látku, takže zhruba centimetr zase tyhle tři strany a zhruba jeden centimetr od okraje a potom v posledním kroku ještě uděláme to zahrnutí. Tak a takhle by to u vás mělo teď snad taky vypadat, jestli postupujete podle těch kroků, které vám popisuju. A vlastně ten šev, nebo to, co bylo přes za tím švem, je teďka takhle hezky schováno a myslím, že je to dobré řešení. A když máme ty strany takhle hotové, tak můžeme vlastně trošku zastříhnout i ten růžek a to můžeme potom ještě přešít, aby se nám to neotvíralo, ale já to udělám tak, že to vlastně takhle zahrnu a tady bude tedy ten otvor, vlastně ten vršek a já to dvakrát zahrnu. Jsme ještě pořád na té rubové straně, tak ještě jednou, tak zhruba centimetr zase. A to tady udělám dvakrát a tady musíte tedy dávat pozor s tou extra látkou, aby to tady nebylo zas až tak moc tlusté a jednou nebo dvakrát celé prošijeme. Tak a takhle by to mělo teď u vás snad taky vypadat. Já jsem to tedy prošila a už je to i trošku stabilnější. Tady jsem to předtím trošku zastříhla, jak jste viděli, aby to nebylo tak tlusté. A to se člověk musí tedy orientovat na té, podle té látky, jak je taky tlustá, jestli se vůbec tenhle francouzský šev nebo tohle francouzské šití hodí k té látce, jinak byste to vlastně dalo udělat jenom jednoduše, všechno na rubové straně prošít a potom to jenom otočit, ale takhle to máme, myslím, docela hezky začištěné a myslím, že je to opravdu hezká možnost a teď to samozřejmě ještě otočím. Tady to vidíme tedy, jak to vypadá zvenku a tady ještě ty růžky trošku takhle vystrčím a už tam můžu dát vlastně i ten dárek. To jsou tedy ty moje obálky v té krabičce, co jsem si předtím naměřila. Takže to teď vidíte, že to dovnitř i pasuje. A teď tady mám tedy látkovou mašličku a kdo chce, může tam ještě přidat tuhle malou ozdůbku a nebo tady nahoře se dá ještě dát třeba dát provázek nebo ta mašlička a že ten pytlíček vlastně bude, se dá bude moc dát zatáhnout. To byste samozřejmě potom museli udělat tlustější, aby se to dalo protahovat, ale to je tedy taky možnost, ale já myslím, že i takhle to vypadá hodně pěkně a ten pytlíček se dá potom použít i na cokoliv jiného, nejenom jenom na ten dárek. Na našem kanálu se můžete podívat, jak se ještě jinak dá použít tenhle francouzský stéh. A nebo tedy i na jiná videa o šití nebo o háčkování. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, budu se těšit na vaše komentáře a taky za palec nahoru a ahoj zase příště.